Nazdar, kamionáci! Dneska v hlavní roli... No, neřeknu, nechte se překvapit. Pojďme na to. Skanča Erková. 730. To je ta mašina, z které bude dnešní vlog. A nakládá kámoš Lubo. To už si jistě taky pamatujete z mojich předchozích videí. Minimálně z vlogu s Marianem. Který tady řádil. Počasí vyšlo nádherně. Svítí sluníčko. Stroje jsou moje nové, čisté. Co víc si přát. Skanča nádherná. Lubo tam ještě hodí jednu lžicu. Kurně, to je rachot. Volvo v podstatě myslím ten nejnovější typ. Háčkový. Teďka akorát zatiápne čepicu. Ať to nejde vidět pro policajty. Andrej pouští ručku. A jedem na vykládku. Nakladač Komatsu 210 to zrovna vozí na násypku. Skanča vypustila měchy na návěsu, už to zdvíhá navrch. Je to skoro do roka a do dne, co jsem tady tu skanču viděl poprvé naživo, když jsem tady makal na tom železničním mostě v Trenčíně. Pecka, pecka. Vyfuk na předek. No a jedem zase naložit. Sledujte ty hliníkáče na návěsu. To je nářez. Komatsu takový středně velký. Mašinka nádherná. Soupravy to vlastně vozí a tady do kojí. A nakladač to pak láduje do násypky. Strojník zkušený, pěkně valí. Teďka ohrne u našu navezenou hromadu. Jdem? Jdem? Vzadu už odjíždí Mix na stavbu.
má to celkem silu. Když to tak sleduju při práci. Pěkně až na hromadu. Dokud neprohrábne. A udělá pěkně místo pro další soupravu s materiálem. No a já volím za Andrejem a mostíme zpátky naložit. Tady další kolegové do protivky. Volu Eváčkové. Tady Asok z posledního videa. Potkáme další soupravu. Nová Skančerková. Techniky je tady hodně, to dneska bude asi zajímavý díl. Vezmu to aj s příjezdem. Kurňa, ta souprava, to je fakt nádhera. Co na to říct? Přežil jsem. Lubo rozsvítil všechno, co má. Půjšťá se do toho. Tady to padá přímo z dopravníku. No řeknu vám, z dnešního videa jsou hodně nadšený. Chlapi perfektně spolupracují. Co víc si přát. Volvo je skoro nové. To má pár motohodin. Racho nádherný. Žica plná. Lubo vysmátý. A já taky. Další ožica, plný výkon. Já čekám, když se to tady utrhne. A sjedu dolů spolu se Štěrkem. Vypadá to, že bude nabírat poslední ožicu. Nakladač má samozřejmě váhy, takže nenabral to plné, ale jenom tolik, kolik je potřeba, aby byla souprava naplno vytížená. Vypadá to, že ještě doloží něco dozadu. No, a máme tam pěknou čepicu, takže odsype lžice zbytek, co měl ve lžici. Pěkně to zaťápne, tak se to dá v pohodě zaplachtovat. Trubí na Andreje a my mastíme zpátky do Trenčína. Auto určitě poznáváte.
No a sledujte to tady. Nová skanča od Asoku. Nádhera, pětistovka. Čtyřistopadesátka. Oranžovka. Pětistovka. Jsme nova na betonárce. Komacu si pedonásypky. Andrej přichází. Cufne si hromadě a bude sypat. Komacu se ani do prdele vlez do záběru, nevadí. Hotovka. Korba ukázkově zaplaktovaná. Vyfukne měchy na návěsu. A už to letí na vrch. A plakta už se taky pěkně stahuje. A 8.16 už teče ven z korby. A je to celkem rychlovka. Já furt čumím na ty kola, jsem z toho fakt hotový dneska. Naleštěné hliníky. Ještě má ty náboje pěkně v barvě. No pecka. Tady další skanča. Ten pro změnu s cementem. Hotovo. Nakrž se puštěla do ohrnování. Pěkný. Plný výkon a tlačí to na vrch. Dneska mám štěstí nejenom na auto, ale aj na nakladače. No do prdele. Andrej už má potíhlý hotové. Takže valíme pomalu zpátky znova naložit. Máme tady zase Petera. A čapí tam jsou také one. Také. Vlíká jak steklí. Také kůle. Plastové, víš, tak tam je to vidíte. Andrej tam mrsknul aj majáky. Asi jsem se poslal. Už si najízdě a Lubo taky. Kurňa, to je souhra. Jak z akčního videa. Pěkný, pěkný.
plachta na návěsu už se stahuje. A to teďka vezmu zase zezadu. Trošku to obejdem. Snáď a Lubo nezajede. Chlapi to vymysleli ještě jinak. Pre, ať mám lepší slunko. No do prdele. To jsem ještě nezažil takovou spolupráci. A jo, tak to vymysleli. Pěkný, pěkný. A to je rachot. Žica plná. Zvouček nádherný. Já do toho chvilku nebudu kecat. Ať si taky užijete ten rachot. Lubo si to natáčení vyloženě užívá. Zaplácne čepicu. A je hotovo. No a my valíme zase směr Trenčín z 0,4. Ten se to nebojí. Pomalu se blížíme, nakladač nikde. A tady je. Andrej si najede a cufne zpátky. Doufám, že se vám to taky líbí. Dolů do komentářů mě pak můžete napsat nějaké postřehy. Měchy natáčí zdvihlé napředu a je vzadu. Terénní verze.
pak když jede po cestě, tak to zase vyfoukne na normální výšku. Hotovo. Korba letí dolů. Předek se vyfukuje. Zadek pomalu taky jde. Komaň se naď půjšťá do ohrnování navežené hromady. Andrej zatahuje plachtu. A my pomalu odjíždáme zaparkovat. Dneska už je Fajront. Zdvíhačka na návěsu jde nahoru. A máme tady závěrečné parkování na place a dneska Fajront. Blikačky perfektní. Tady už najíždí a je Petr, který nás na place dojel. Nádhera. Teď mě tady vrní 1460 koníků. Obě dvě jsou to 730. Perfektní podívaná. Andrej to srovná. A cúfá pěkně narovno. Do řady. To potáhne dopředu, aby vyrovnal. A Petr si taky najíždí. Auto zapráskané, hliníkáč je pořád nádherné. Kožený interiér. Perfektní. Zkušeně na poprvé. Dneska se mě fakt zadařilo. Doufám, že jste si to zase užili. Stejně jako já. Nádherné auta, nádherné nakladače. Za mě spokojenost maximální. Doufám, že se vám to taky líbilo. Zatím se mějte, ať to fičí z pohraničí.